Psychologismus formy. S pojmem psychologie formy přišel sochař Josef Wagner na začátku 30. let minulého století ve studii k detailům soch Michelangelových a Rodénových, kde se zabýval vztahem detailu a celku uměleckého díla. Do této sekce, zobecněné pojmem psychologismus, zasahuje rovněž téma tělesnosti, respektive její emocionální složky. Objekt číslo 26. Karel Dvořák, Život a osud. Sochař hledal finální podobu díla velmi dlouho. Vytvořil množství kresebných studií, v nichž měnil pohybový rejstřík stojící mužské postavy. Původně se mělo jednat o ženu a přidruženého torza již zastupuje obecně platný ideál krásy. Dvořák tím naznačil, že myšlenka má ambice být silnější uměleckou výpovědí než samotné provedení díla. Splnil tím dvě zásady sochařského historismu 20. století. Propojit tradiční koncept znázornění s novým významem, který je pouze obrazný. Tajemné podobenství o člověku a umění zpracované v bronzové plastice Život a osud z roku 1942 se stalo příznačným ukazatelem společenského naladění válečných a poválečných let. Objekt číslo 33. Josef Mařatka, podobizna Antonína Dvořáka. Hraniční formu sochařského psychologického naturalismu tvoří posmrtné masky významných osobností. Motiv známý už z antiky se v 19. století stával nejen faktickým otiskem tělesné schránky neboštíka, ale i symbolickým otiskem jeho vnitřního ducha. Posmrtnou masku Antonína Dvořáka sňal Mařatka v roce 1904. V letech 1905 až 1911 postupně vytvořil několik verzí Dvořákovy podobizny, které dokládají jeho osobní uměleckou cestu za vytvořením skladatelova oduševnělého portrétu. Všechny verze mají zavřené oči a stvárňují skladatele v okamžiku tvůrčí koncentrace, která vyvěrá z jeho nitra. Dílo z muzejní sbírky je zřejmě poslední verzí portrétu, který je ve stejném provedení umístěn v pražském Rudolfínu. Objekt číslo 37. Zbyněk Sekal, Úl. Precizní až puntičkářský typ práce spolu s vysokou mírou soustředění je jedním z poznávacích znaků sochařských děl Zbyňka Sekala. Co by bedlivého pozorovatele bezprostředního okolí, jej uchvacovala velká sběratelská vášeň, zejména pro ty věci, které už pozbyly svého původního účelu, zůstaly bez povšimnutí nebo byly vyhozeny. Díky tomu nacházel poklady všude tam, kde jiní už vnímali jen jejich opotřebovanou tvář. To je i případ mřížky, která se stala základní osnovou skládaného obrazu Úl z roku 1963, jenž místy vyplnili vruty, podobně jako včely zabydlují úl. Právě ono neodlučitelné sepětí hřebíků nebo vrutů s tvorbou Zbyňka Sekala činí ze skládaného obrazu Úl jedno z jeho ikonických děl.